Teďka jsme na veletrhu v Brně, cestovního ruchu, a já jsem tady s paní Kučerovou z Vlčnova a musím říct, že u jejího stánku, teda u stánku jízdy králů Vlčnovské, Kunovské a Hlucké jízdy králů, je pořád hodně lidí. Paní Kučerová, co vy děláte, že ty lidi tady tak často stojí? Protože se dívají, jak já tady ty růžičky vyrábím. A každý je zvědavý, takže já ji udělám, zrovna mu ji podaruju. Ano, ano. A každý si ji tady může aj zkusit. Ano. A odnese si svou růžičku do. No, já to ukážu, že vlastně máte ty růžičky tady. A pak ještě tam koši. Dívejte, a toto jsou Vlčnovské? Ano, toto jsou Vlčnovské. A čím, já samozřejmě vím, že máme ještě Hluku a tak dál, čím ty Vlčnovské se liší? Tak liší se tím, když se podíváte na našu růžičku. Ano. A když se podíváte tady do košíka. Ano, hnedka to tam dáme, tady ten košík, no, ukážu košík. To jsou Kunovské. Aha, taky to jsou Kunovské. Ano. Takové rozštěpířené. Ano. A vy máte takové uzavřené, a my ukážu. Máme takové uzavřené, a protože tam potom uděláme k tomu takovou mašličku. Ano. A ještě k tomu doděláme třasák. Ten třasák musím udělat. Aha. A co je to třasák? Třasák, to je taková ozdoba té růžičce. Když se podíváte na toho koníka, pod každou... Jo, to znamená, tady ukážu, ano. Pod každou tu růžičku je ještě taková ozdoba, ano, která tomu koníkovi dělá takovou hřivu. Aha. Dívejte, ale občas někdo říká, jestli ve Vlčnově to není až moc zdobené, neuvažujete, že by se to zdobilo méně, nebo čula jste někdy takové diskuze? Ano. Protože když jezdil jakože můj bratr, já podívala jsem se na fotku, tak to bylo gula papíru. Ale teď už jsme ubrali. Aha, ustupuje to od toho. Ustupuje se, aby bylo, aby toho, ten kůň byl vidět. Aby ten kůň, vždycky se hlava zdobila s růžama. A teď, když se podíváte, už na tom koníkovi tu hlavu má volnou. Ano, ano, ano. Víte, a řekněte mě ještě, ty růže, kdo u vás to zdobí ve Vlčnově? Protože těch růží musí být hrozně moc, že ano? Tak to děláme přes zimu. Dělá to, já nevím, dělá to do spaní. Někdo si to dělá doma, někdo si to dá udělat. Ano, no, ano. Tak když to dělá doma, tak si to musí já rozmyslet, aby si to dobře nastříhali, protože oni ten papír dostanou z kulturního domu. Ano. A aby ho neprostříhali zbytečně, tak si to musí já rozmyslet, jak to nastříhat. Ano. A dělají to rodiny těch jezdců. A dělají to buď rodiny těch jezdců, anebo si to dají někomu dělat. Já ano, to ano. Dělám. Letos na tři koni, loni na šest. Rozumím. A teď mě ještě řekněte, zajímají se lidé i o jízdu králů, nebo tady hlavně o ty růžičky? Na co se vás ptají, když tady jsou? Na jízdu králů, já tady mám ten propagační. Ano, máte samozřejmě. Ano, ano. Materiál, takže já to každé povykládám. Ano, ano. A propagujete všechny tři jízdy králů. Všechny tři, protože tady mám Kunovice, Vlčno, Hluk. Ano. A řekněte mě, co se třeba lidi zeptají tak kolem jízdy? Kdy to je, nebo i nějak něco je zajímá specificky? Tak kdy je ta jízda králů? A povykládala jsem si tady s nima aj, jak se vyvolává, jak ano. Ti kluci vykřikují. Ano, ano. Ale já myslím, že jízda králů přitahuje hodně, že tady lidi ptají se. Jako... Ano, ptají se tady hodně na tu jízdu králů. Ano, ano. No a teď, co je ve Vlčnově tak jako nového teďka? Před tuto, bude letos něco, jak to víte, zatím... Víte, co krásné byly Vánoce? Ano. Vy jste tam nebyli. Nebyl jsem tentokrát. Krásné byly Vánoce, to jsme byli babky aj začepené. A, jo, to bylo, ano, vím, to byla moc pěkná akce. Slyšel jsem o ní a viděl jsem něco na internetu. A, ano, a folklorika, ano. V druhé chalupce byly nastrojený stůl, ano, na vánoční stromeček, spíš co se vařilo, kyselice, jakési zelňáky a takové věci. Ve třetím domku starosta odléval olovo. Aha. Potom tam byly cukrové a hospodyň tam byla. Ano, na galerii ano. Byla výstava, aha, pekly se tam oplatky vánoční. Takže a zopakujete to i příští rok, myslíte? Já si myslím, že ano. Už to ano. Bylo loni a tento rok. Dobře. A ještě se zeptám, vy když jste semka jela, chtělo se vám jen, nebo jste si říkala, já se ptám hlavně proto, že jestli vás něco překvapilo, když jste sem dojela, nebo myslela jste si něco... Překvapilo mě to, že je to tady krásné. Já jsem tady byla, asi je to tak, já nevím, ze 6 roku. Aha. Už jsem to tady jedenkrát aha, předváděla. Ano, ano. A překvapilo mě to, že je to tady teď pěkné velice. Tedy to nebylo tak pěkné. Aha, aha, no. ano. Takže... Dojela jsem ze starostu hen z Bystřice pod Lopeníkem, potom mě zase vezne dom. Ano, ano. A těší, a jízda králů bude, to uteče velice rychlo, ať už je tady jaro, no, a to těšíte se i letos na jízdu králů? Jako, já to mám ráda, protože myslím, přes 20 roků jsem dělala v kultuře. Ano. Tady toto dělala maminka od jak živa, takže jak si jsem k tomu přilnula. Ano, ano, ano. A ještě jedna taková... Chodím,
chodím ano. tady třeba do školy dětskom ukázat. Ano, to je důležité, to je výborné. Aby se to třeba naučili, aby věděli, jak se zdobí vůň, jak se udělají mašličky. Takže aj do školy to chodím. A ještě jedna otázka, taková trochu na tělo, jestli se Vlčnověné za ňu nebudou za tu otázku na mě zlobit. Myslíte si, že většinu Vlčnověnů ještě pořád baví jízda králu a těší se na ňu? Já vám to řeknu tak, jak by kdo? Třeba ti kluci, co jsou ty jezdci, oni docela se už těší. A letos je přes 20 děvčic za družice. To bude nádherné, krásné kroje vlčnovské. A kluků je méněj, ale oni se těší a že se nastrojí. A tady, když se podíváte, je připravený krojový ples. Ano, ano. Všichni se tam představí. Který už bude teď o víkendu, ne? Příští, ano, za 14 dnů, za necelý. Za týden. Za 25. Král se tam představí, ti kluci. A teď můžu říct, že hodně z těch rodin jdou v kroji a prostě zavolají si bratry a tak, to ano, je to taková rodina. Ano. Takže myslíte, že ještě Vlčnověné hodně se těší? Nekeří. Tak jak všude jinde samozřejmě. Tak jak je to ze všichni. Tak držím vám palce, ať se ve Vlčnově daří, jízdě králu. Děkuju.